Lidi, to jsem zase já, Meni.cz a vítám vás u dalšího videa ze hry GTA 5 Online a nevím, co k tomu říct, druhý díl, asi jenom to. A skončil jsem tam, kde jsem minule, začal jsem teďka tam, kde jsem minule skončil a no, dneska bych chtěl udělat takový BMX díl, jakože tam budu skákat, nevím, nějaké filmy. A že možná tohle video bude trošku kratší, o něco delší a hrozně špatné, ale doufám, že tohle video strpíte. A teďka uploaduju vlastně, hraju to hned po tom, co jsem to dotočil, to další video. Nevím, jaké jsou na to ohlasy, protože to tam ještě není na to uploadováno vlastně a doufám, že na to budou dobré ohlasy, já nevím, tak za rok. Aspoň odběr, za rok, že bude to, že za rok, že tam bude jeden like, nevím. Ježiš, se tam rozplácá jak těsto. No. Za prvé, a za druhé, manuál. Já vím, wow, že? Já jsem vůbec nevěděl, že tohle jsem dokázal, ale mám na videu a vím, že to umím. No a taky umím pěkné držkopády. Já už vím, jak se to bude jmenovat. Nebude se to jmenovat Stunty z BMX, ale no, možná, a jo, těžko říct. Možná tohle bude mít, protože nechci čekat asi 3 hodiny na to, aby se to uploadnulo. Ach jo. No nic, no. Super. Ježišmarja, já jsem tohle chtěl nazvat Stunty, ale s takovou ne. No vlastně, protože já bych to dával Stunty, spíš držkopády. Házení hubou o zem, aha. Házení hubou o zem, aha. Ježišmarja, ne. Dělej, vyskoč oknem. No tak, počkáme si na něj a pak vyskočíme oknem. Jo! Nepřežil jsem, ale nevadí. Ale fakt tohle bylo špatný. Tak já si pro jistotu něco vytáhnu, protože si myslím, že mě chce zabít. Mám takové divné tušení. Když říkám divné, tak je to pořádně divné. Ne tam dole, ale víte kde, tam nahoře v hlavě. Teďka mě... Já umím přemýšlet. Teďka mě srazí. To je hajzl. Já jsem věděl. Takže pistol... Co? Ale vypadá to, že to vidíte celkem dobře, ne? Debile.
Ten mě nikdo nebude zabíjet. Si myslí? Začal boj s pěkným. No. Když tohle nazvu místo držkopády pády. Nebo začínají si s nějakým klukem nebo chlapem, nebo jak mám nazvat, kterého ani moc neznám. Jej, to samé. Kauzina. Teďka jsem se chtěl zeptat, vy, co máte GTA, taky jste měli někdy takový ten pocit, že vás každý chce zabít? Já ho mívám jakože každou chvilku, ale... Tak já myslím, že to bude další oplata. Mám to ruku. A zavoláme si... Zavoláme. Ježiš, já jsem zavolala na Meriwether. Já jsem kripla. Ježiš, to každý ví. A ne to, že jsem zavolala na Meriwether, ale to, že jsem kripla. Ježiš, ty vole. Tady samo. Tak, zabijte mě. Zabijte mě, šerife! No, tady auto, že ne. No, už tu mám voda. Zabijte mě, šerife! Zabijte mě, zabijte mě, zabijte. Kurva. Konečně. Tak. To zajímavé by bylo, kdyby někdo na mě to, prostě, že vytáhl zbraň a já bych nic neměl, tyjo. Neměl bych vzít ničem náboje. Mě odebrali. Kolik mám peněz? 4000. Ne, počkej, to takhle nepůjde. No. Já mám auto. Přímo pro mě. Pokud mi samozřejmě neujede, což se často stává. Byl. Tak, vypneme hudbu, když bych ji tam rád měl. Zemětřesení, ne, to je nikdo. Tohle bylo zemětřesení, asi tak. Tak, aby to trochu pojelo. A tak. A na plnou čáru. Oh, complete, není možné. Vlastně tohle už jsem měl complete. Ježišmarja. No, tak už to není zlaté, ale furt je dobré. Ještě zase. To mi někdo ukradl, nebo co? Aha, já to mám, já jsem myslel, že to mám na policejní stanici. No to mám až tady na téhle policejní stanici. Což není nějak daleko od sebe, ale mohlo mě to varovat dřív. Moje smysly. Jo. No tak nějak ještě apojím. You motherfucker? No, se mi to nechce utrácet, ale budíš. Už budu hodný, šerife. Ne, nebudu.
teďka... Tak, opět bez střechy jako šéfko. Já jinak tohle nevím, či je to auto. Je to moje, ale jakože to nevím. Já je to na video, nechci se chovat jako debil. Je to moje auto, ano. Já jsem debil. Debil. Kolik je? No. 11 minut. Se jdeme pro zbraně a nějakou si třeba nakoupíme. Ježišmarja, nějaký shopping, ne. Ano, máš problém. Budu potřebovat. A do čeho mám málo nábojů? A jo, nakoupím si tohle. To ne. Vytyčné. To mám v jedné hře a nezabírá to tak, jak by to mělo. Tohle je skvělé. Tak. Počkej. No. Tak já odejdu a půjdu tě vykrást. Už to má 12 minut. Tak kupování mi zabralo víc než celé video, no. Samozřejmě teďka půjdu vykrást nějaký obchod a... No, víte co, já najdu nějaký obchod a pak se vám ozvu. Tak, našel jsem obchod a půjdeme ho vyrabovat. Tak. Chci všechny tvoje prachy. Možná i z té druhé kasy. Já tě nezabiju. Střelím si do ruky. Tak a vidíte, auto úplně v pořádku. Ty škrábance jsem tam neudělal. A co tady dělá demo? Ty škrábance jsem tam neudělal já. To fakt ne, to mi tam udělal nějaký místní. Čau, jak se jde? Oho, jo, já taky. Když ty jsi šulin, takhle do mě narážet, ani neumíš řídit. To ti prosím tě dával řidičák. To musel být ožralý. Ano, hraju se na Fast and Furious. Neboli rychle odbysle. Tak, teďka se úplně poserou. Aspoň doufám. Jo, tohle nejsou žádné cheaty, by the way. Tohle je normální, jak se říká u Minecraftu vanilla, tak tohle je... Vidíte? Jak jednoduché. Jo. Tak a jedeme. Fakt bez strany tohle nebyl žádný bug. No vlastně, jo, byl to bug, ale nebyl vlastně to žádný cheat a nic takového. Myslím, že už je to dost a tak třeba někdy jindy. Čau!